Prosím vás, je to úplně rozmazané. Vyhoďte fakt toho kameramana. No nic, jdeme na to, tady už je to ostré a změnil se nám někdo za kamerou. Tak to, co vidíte, to nejsou koně, to jsou lidi. Sedí tady na tribunách a koukají se na to, jak tam budou jezdit klisničky. Ano, proto jsem řekl koně. Ježíš Maria, viděli jste ty jména? No to probereme potom. Každý kuň se zase jmenuje naprosto šíleně. Třeba tamhle se jmenuje RVP Cimiz. No dobře, tak je to krásné jméno pro koně, chtěl bych ho volat pátým pádem. No, to co vidíte je prakticky klisna, které jsou 4 roky, stejně jako všem ostatním klisnám, které uvidíte v dnešních závodech. A jde o to, že toto jsou prakticky závody, kterým se říká kritéria mladých koní. To znamená, nehodnotíme jezdce, ale hodnotíme koně, jak se odráží, jak daleko doskočí, jestli umí plavat, jak dobře udělá snídaní a už je tady Hruška Jiří. Takže teď už víte, co sledujeme a je to RVP Cimiz, stále stejný kůň, že? Ano, magistr Bosák Libor. JLB se jmenuje jeho klisnička, už jsem si ani nestihnul přečíst příjmení. Každopádně tato klisnička jede takzvaným dubkovým neboli zadečkovým stylem. Podívejte se, za malou chvíli uvidíte při každém skoku nádherně vyrýsovaný zadeček této klisničky. Takže pozor, budeme čekat. Už se to blíží. Hop, viděli jste, jak tam zazářil? Ještě jednou, dívejte, lepší záběr. Hop, přímo dubka, vidíte, ještě jednou ji uvidíte. Hop, ocas nahoru a dubka! Nádherně jede tahle klisnička. 0 trestných bodů, 70,90 byl tento čas. A už Žilinský Michal a jeho klisnička, ta se jmenuje Adima. Podívejte se, jak nádherně drží nohy u sebe, když skáče do výšky. Málo která klisnička takhle nechává právě kolínka u sebe, většinou je rozvalí hezky a vidíte všechny ty kytiska, ale teď je to hodně v pohodě. Co ten červený kůň tam? To nebyl kůň, to byl jezdec, který měl červené oblečení a teď se podívejte, on tam projede, jen tak. Vidíte, vůbec nevíte proč. Najednou tam někdo skočil, on tam projede z druhé strany a už skáče. Možná proto tam šel, kopecká Hana, jezdkyně. Blueberry Hill. Jak by řekl Louis Armstrong, že? On by to možná neřekl tak hrozně, jak jsem to řekl já, ale můžeme se podívat na to, jak Blueberry skáče, je to taky klisnička. Má růžový proužek na sedílku. Taková růžovoučka prostě, hezky, uvidíme, co se stane. Vidíte, že nekomentuju to, protože se vlastně zatím nic neděje? Hop. Hop. Zhodila tyčku. Známka 13,5. A teď už jezdec Břenek Pavel. OK, Beatrice. Cento Bruzovice. Bruzovice, to vám každopádně doporučuji navštívit. V Bruzovicích mají nádhernou hasičárnu z takových těch starých červených cihel. A velmi často se tam děje spanilá jízda na koních, kteří jsou oblečeni v různých maskách. Naposledy tam byla nějaká klisna, která vypadala jako sanitka. Rozhodně doporučuju, ale pozor. Teď už Pavel, dívejte se na něj, on obzvláště rád jezdí v záklonu. Škoda, už jsme to všechno prokecali. Krampotová Lucie, Baby 2 nebo Baby 2? No, nevíme, každopádně sledujte, tohle bude totiž hnědá jízda, takzvaná jízda kakaová. Klisna rovněž 4 roky. Schválně uvidíme, jestli se pokusí barvou sladit i kalhoty, pokud dojde k nějaké krizi. Mohlo být o skutečně naprosto hnědou jízdu, ale zatím to vypadá všechno v pohodě. Známkujeme tedy každý skok této klisničky. Ještě jednou uvidíme, je to naprosto bezchybné. Vidím to na samé jedničky. Ne, zhodila tyčku, proč to udělala? No, ale tady už to trošku srovnala. Takže dobré, pokračujeme, hezky to zvládáme. No, známka 17, velmi slušný výsledek na to, že má jenom 4 ročky. Pojďme dál, Hruška Jiří, to už tady bylo. Calira minus T, co je to za jméno pro koně? Calira minus T, to nevadí, prostě se tak jmenuje, budete na něj volat Calira minus T. Ke mně, no ale tak vidíme, už skáče, ale krásný koníček, takový maličký, má docela malou hlavu, je to vlastně klisnička, proto je taková malička. Tak, hopneme, velmi čistá jízda, ale tady má jezdec problémy, kuň byl úplně v pohodě, jenom jezdec měl problémy. To nevadí, tak poslední, hopnem. Výborně, krásně to zvládl koníček, ještě jednou střihneme, necháme ho skočit taky zprava doleva, 24,2, nádherný výsledek, 0 bodu 65,10 a jdeme dál, magistr Bosák Libor, JLB Tagi, Tagi je to jméno, které jsme předtím nemohli najít. Tak pojď Bosáku. A lže nám, má boty, vy byste řekli, že je nemá, to nevadí, ale každopádně velmi čistě jede. Oni celkově, hnědé klisny to dávají hodně v pohodě. Ale pozor, teď jde vidět, kuň má vlastní hlavu a běží přímo do té dodávky. Ten kuň chce přímo do té dodávky. Ne, do jezdec to zvládli, ještě jsme to tam střihli. Tak tohle bylo opravdu napínavé. 19,2, známka jen 4 trestné body, rozmazaná trať a najednou tabulka na trati. 24,2, Hruška Jiří, kuň Calira minus T, nebo Calira minus T,
Tak to bylo krásné známkování, teď už jenom pojezdíme hezky před modrou oblohou. Připravili Tomáš Kubart, Jakub Vosáhl a máme tady temno, tak jak jste na ní zvykli. My vám děkujeme za dnešní sledování Kritéria mladých koní. Pamatujte, čtyřleté klisny. Čtyřleté klisny. Čtyřleté klisny. Čtyřleté klisny. Čtyřleté klisny. Čtyřleté klisny.